Jak skvěle zahnat žízeň mě jako milovníka vína napadlo v daleké Asii v horkém Thajsku. K pití pro dospělé tam bylo jenom pivo nebo drahé a nevalné víno. Nikde nic lehkého, studeného, s trochou alkoholu. A v letadle na cestě zpět mě to napadlo. Vyrobím přesně to, co by si dal na žízeň a miluju víno. A tak jsem si půjčil stroj na perlení, tady jsem se na několik dnů zavřel a míchal esence a chutě. Jsem profesionální degustátor, věděl jsem přesně, jak má budoucí vínka chutnat, i když s tou mou představou to bylo složitější. A tak v našem historickém sklepě vznikly originální svěží nápoje, které prodáváme pod brandem Vínka. Základní ingrediencí je kvalitní víno, pak špičkový hroznový koncentrát, pravá citronová šťáva, bublinky, voda a tajná receptura poměrů a druhů přírodních aromat. Charisma Vínky vzniká její výhradně manufakturní výrobou. Bylo to mnoho bezesných nocí, než jsme vychytali všechny dětské nemoci malé výroby. Vůbec jsem netušil, kolik úsilí stojí za novým nápadem, než ho vypravíte do světa. Má jednoznačně první podmínka byla, že vínka nesmí mít v sobě žádné konzervanty, žádné umělé barviva ani jiné chemické oblbováky. Vše jsem podřídil tomu, aby byla vínka čistá, jen víno a příroda. Popsat slovy chutě a vůně vínky je sice možné, ale osobní zkušenost je něco, co už patří jenom vám. Za mě je prostě na pohodu a na žízeň. Je to jednoduché. Když někam vyrážím, beru si ji sebou. Vždycky přijde vhod. Nikdy jsem si nemyslel, že i malá firma, jako je ta naše, dokáže vymyslet, vyrobit a hlavně nabídnout něco, co tady ještě nebylo. A stále je to neskutečná jízda.